Ovlivňují životy jednotlivců i celých generací. Udržují v povědomí hodnoty, jako jsou vůle, vytrvalost, týmovost, slušnost a smysl pro fair play. Pomáhají objevovat lásku k pohybu, vytvářet zdravé návyky, poznávat a rozvíjet vlastní schopnosti. Řeč je o sportovních oddílech, klubech a sdruženích. Ať malé amatérské oddíly nebo profesionální kluby, všechny hrají důležitou roli. Jejich zásluhou se z dětí stávají zapálení, nadšení sportovci a z talentovaných dětí se stávají hvězdy, které zná celý svět. Oddíl akrobatického rock'n'rollu taneční a sportovní klub Silueta Praha je jedním z největších oddílů akrobatického rock'n'rollu v Evropě. Věnujeme se párům i formacím, a to jak od dětí, tak po ty dříve narozené. Mezi největší úspěchy patří titul mistrů světa a mistrů Evropy ve formacích a titul mistrů Evropy v párech. Astorii spolupracuji ve svém profesním životě víc než 15 let. A když mě pan Havlík seznámil s jejich projektem pomoci sportovních oddílů, už byl jenom krůček k tomu, aby ho přivedl i do našeho oddílu Silueta Praha. Spoluprací s firmou Astorie jsme získali především stálého partnera. Pomáhá nám to především zajištění pojišťovacích potřeb a finančních potřeb a dále jsme získali partnera, díky jemuž můžeme prezentovat akrobatický rock'n'roll v České televizi, protože si můžeme dovolit natáčení těchto pořadů. Zajistit provoz sportovního klubu nebo sdružení však není vůbec jednoduché. Sportovní kluby a sdružení se snaží svým členům vytvářet co nejlepší personální, materiální a organizační podmínky pro trénink a následnou účast na soutěžích. Zajistit dostatek prostředků na financování všech těchto aktivit je poměrně složité. Členské příspěvky a dotace státu mnohdy pokryjí jen část nákladů. Kluby a sdružení jsou tak často závislé na darech a sponzorských příspěvcích. Jedinečnou příležitost v tomto směru nabízí Astorie. S provozem fotbalového oddílu se spojuje to, že potřebujeme na činnost poměrně dost peněz a ty peníze se v dnešní době schání velice těžko. Řešíme to částečně svými silami, nějakou brigádou od drobných sponzorů, ale spolupráce s Astorií nám dlouhodobě pomáhá v tom, že ten příjem je trvalý. Dobré je, že každý člen může si vyřídit pojistku, popřípadě nějaké finanční služby díky Astorii, tím, že dostane lepší podmínky než na obyčejném trhu a ví, že to přináší oddílu zisk. Astorie přichází s ojedinělým projektem dlouhodobého financování sportovních oddílů, klubů a sdružení. Projekt je vhodný pro všechny bez rozdílu. Do projektu se již zapojila řada oddílů z celé České republiky. Najdeme mezi nimi fotbalové a hokejové kluby, tenisové oddíly, taneční kluby, ale třeba také oddíl bowlingu nebo sdružení hasičů. Naše spolupráce s Astorií trvá už pomalu 5 let. Máme s ní perfektní spolupráci, kdy nám
pojišťují děti na tábor, když pořádáme, nebo nás sponzorují hasičský bál s sponzorskými darama. Peníze, které získáme od společnosti Astorie, používáme na chod našeho sboru, na zajištění naší základny. Já si myslím, že společnost Astorie jsou velice dobrý partner. Princip projektu Financujeme s vámi váš sportovní oddíl spočívá v trojdohodě mezi Astorií, sportovním oddílem a jeho členy. Tato trojdohoda funguje na základě smlouvy o spolupráci a je pro všechny tři strany velice výhodná. Náš oddíl jsme založili na Vánoce 2005 a z těch 7 lidí původních je nás už nyní 25. Členové oddílu mají možnost využít bezplatný audit stávajících smluv a bezplatný poradenský servis. Dále mohou díky Astorii získat zajímavé slevy na jednotlivé finanční produkty, ale zejména kvalitní pojistnou ochranu. Zhruba před půl rokem jsme navázali spolupráci s firmou Astorii. Využili jsme její nabídky na překontrolování našich pojistek. Několik našich členů uzavřelo nové pojistky, a to tak, že klub z těchto pojistek získal poměrnou část a Astorie se zařadila mezi významné sponzory našeho kuželkářského klubu. Sportovní oddíl může touto cestou doplnit potřebné finanční zdroje a postupně řešit potřeby klubu. Takto získané prostředky často slouží k rekonstrukci prostor. Haly, hřiště, tréninkové sály tak dostávají nový kabát a moderní vybavení. Fotbalový klub Ústí nad Labem byl založen v roce 1927 a první záznamy o něm jsou někdy po roce 1945. Kromě A mužstva dospělých máme 13 mládežnických mužstev od přípravek až po dorostenecká mužstva. Nezadbatelná je významná finanční podpora od Astorie směrem k našim mládežnickým klubům. Město Ústí nad Labem je 100 000 město, kam patří první fotbalová liga. Takže všichni jsme chtěli, aby se hlavně dostavil stadion, to znamená zázemí pro hráče i diváky. Část prostředků směřuje také do členské základny. Členové oddílu se díky projektu mohou těšit z nového vybavení, častějších soustředění nebo nižších členských příspěvků. Kluby nezapomínají ani na svou budoucnost a tou jsou mladé talenty. Prostředky z projektu jim umožňují systematičtější vyhledávání talentovaných sportovců, práci s nimi a jejich podporu. Astoria byla partner, který nás oslovil a my jsme se dohodli na spolupráci. Od Astorie jsme obdrželi sponzorský dar. V dnešní době sport bez finanční podpory se hrát nedá, není to výdělečná činnost a věříme, že by se ta spolupráce mohla rozvíjet a mohla by mít k prospěchu věci. Astorie touto spoluprací dále zvyšuje objem pojistného a stává se díky tomu ještě významnějším hráčem na pojistném trhu. Může tak ve spolupráci s pojišťovnami vytvářet ještě zajímavější podmínky pro své klienty. Na Astorii oceňuji především trpělivost a pochopení, že se zde nepracuje přímo s profesionálními finančníky, ale se sportovci. O tomto projektu si myslím, že je pro nás velice cenný. Všem sportovním oddílům bych ho vřele doporučil, protože takových sponzorů je na trhu hodně málo. Financujeme s vámi váš sportovní oddíl je zcela unikátní projekt. Astorie, sportovní oddíly a jejich členové společně budují pro všechny dlouhodobě přínosnou spolupráci.
Staví přitom navzájem důvěře, pochopení a podpoře. Astorie, solidarita, kvalita, spokojenost.